Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka Borohrádek je zapojena do mezinárodního projektu Erasmus Plus s názvem Challenge. Díky tomu škola v posledním dubnovém týdnu hostila studenty a učitele z Polska, Turecka, Chorvatska a Portugalska. Zahraniční žáci pobývali v rodinách českých vrstevníků. Žáci pracovali v mezinárodních týmech na různých úkolech a výzvách. Navrhovali například školu budoucnosti, zakládali vlastní firmu na výrobu triček, navrhovali trička, tvořili reklamy a prezentace. Také poznávali zajímavá místa naší země. This meeting in Czech Republic was really awesome because I met a lot of new friends and I had a really great time. We traveled to Prague, Jičín, Hradec, Litomyšl, which were very nice cities. This meeting was awesome. I like this project. More students come here because with this we can learn more English and we can improve our English. This country is very lovely because the people are very nice and the food are great. I love this experience. I love this experience and I made a lot of friends. I love very much this country. It's very beautiful. We have been here for a week and we are very happy to know you. The Czech people are very friendly, very kind, and thanks for everything you did for us. Thanks for the hospitality you had. And my students are really happy and they don't want to go back to Turkey. I don't know what to do with them. And the kaju again for the everything. This meeting was great. We met new friends and we had fun. It was awesome and we visited a lot of beautiful places like Prague and Jičín. Czech people are really nice and kind and I really enjoyed this week. This was great experience. And we made a lot of friends. I like this meeting because it's funny and it's very good. So we can speak with other countries and this is fun and I like it. Erasmus Plus se mi moc líbí, zlepším si angličtinu a najdu si nové přátelé. Tento rok jsem hostila Polku jménem Růža, moc jsme si rozuměli a doufám, že i nadále zůstaneme ve spojení. Tak tenhle týden byl podle mě strašně super. Hostila jsem s mojí nejlepší kamarádkou Diou z Polska Rožu a zjistila jsem, že toho máme hodně společného. A ještě se mi na tomhletom strašně líbí, že si procvičím angličtinu a že jsem si našla spoustu nových přátel a myslím si, že bude pro všechny hodně těžký se rozloučit. Projekt byl zakončen červnovým setkáním v Chorvatsku. Pro Českou televizi z Borohrádku Tomáš Fuchsa.